Nazdárek, párek, škvárek. A je Beowulf. A v dnešním videu se podíváme na první dojmy ze hry, na kterou jsem dostal request od někoho z vás, a je to DC Universe Online. Free to play MMORPG, který je tuším možné hrát nejenom na komplu, ale i na konzolích. Nejsem si ale úplně 100% jistý, od společnosti Sony. No, tak tohleta hra už je starší, nevím ani proč ji natáčím, ale někdo z vás to chtěl a myslím si, že není až tak známá, jak by známá být měla, protože je jedna z těch kvalitnějších a je zadarmo. Takže se na ní podíváme a třeba někoho z vás chytne, bude se vám líbit a třeba si ji oblíbíte a zahrajete a zamilujete. Takže, vybral jsem si tady zatím postavičku, ženskou, můžeme si vybrat velkou, střední, malou a tak dále. Vezmeme si tedy velkou. Tak a můžeme si vybrat buď custom, anebo inspired. Dáme si inspired. To znamená, že budeme inspirovaní nějakým známým hrdinou. Catwoman, Batman a tak dále. Jak vidíte, je tady opravdu strašně moc. Takže, ježiš. Nevím ani, ale Spectre. Spectre může být zajímavé. Je to healer. No. A co nějakého damagera? To je kontroler. To je taky healer. Tolik healerů jsem v RPGčku ještě neviděl. Role healing. Co si děláte prdel? Role controller. Počkej. Role control. Role defense. A že to je tank? Proč tady... A co Green Arrow? To by mohlo být... Control. Proč tady není... Defense, healer, control. A proč tady není žádná role... DPS. Wonder Woman. Co Joker? Aha, můžeme zkusit Jokera. Displaying exabyte download summary. Můžete si tady změnit různé barvy. Modify any category as desired. Gear. Accept download when ready. Když dáme třeba čestku. Jak vidíte, tak prostě postavička se dá customizovat, ale úplně do veškerých detailů. Já si zkusím ještě vlasy změnit. No, tyhle ty vypadají celkem pěkně. Nebudu to až tak úplně nacházet do detailů. Myslím, že budeme villain anebo hero. Dáme hero. Morality. Hero. Personality. Comical. Mentor. Batman. Power gadgets. Weapon. Dual pistol. Rolling. Bow. Ohohoho, to vypadá hodně zajímavě. Hand blast, martial arts, one-handed, rifle, two-handed. Co bychom si vzali? Bow. Budeme Joker s lukem, to vypadá hodně zajímavě. A movement, acrobatics, flight, acrobatics, super speed. Acrobatics. Acrobatics bude asi zajímavější, anebo flight. Flight je možná lepší. Tak, pojďme tady pokračovat. Jméno bude Soura. Finish. Yes. Už nám někdo Souru zabral, to by taky mohlo napadnout, že? Tak co třeba Courstvo. Courstvo, kurevstvo, lajdáctvo. Tak, pojďme. The center of the multiverse. It Země. Will belong to Brainjack. Vesmíru, to víš, že jo. I do not plan an invasion, rather an assimilation. I have identified key junctions in Earth's vast nexus of knowledge. Policajt, vole, zbraň v ruce, vysílačku, I will capture and digitize first. Of course, some non-essential information may be captured as well. This will be sorted and purged once the digitizing is complete. Já si už tak úplně nepamatuju, jelikož já jsem to hrál fakt strašně dávno tady tuhle tu hru. Takovýhle věci tam vůbec nebyly takový, já nevím, že já to robil. To se to rozměnili a třeba to není až tak úplně špatné.
Uvidíme. Intriguing. There is an anomaly in Earth's atmosphere. Beginning analysis. These exobytes are my own technology, each one holding unknown stores of digitized power from Earth's future. My harvester ships will simply reclaim the data provided by these exobytes and seal Earth's fate. This is a new obstacle. These humans resist my assimilation. My conversion units cannot hold them. Let the humans use their powers. Zajímavé to intro. In the end, they too will belong to Brainiac. A už nespíš budeme začínat. Už budeme vhození do hry. Takový slámovej, vole, panáček. Normální strašák. Tak se ukaž, kamaráde. Aha. To je asi nějaký tutoriál. Defeat Guard. Moje postavička jménem Sorstvo. Bože, moje mám velkou prdel. What the fuck? And we are gonna get you off this ship. Look for a doorway out. Takže tady tímhle tím cílím, pravým a levým je asi mílí. They broke my hack. The ship knows you're free. Watch out. Počkat, kam mám jít? Get ready. My readings show forces gathering beyond that door. Contain the human. Já můžu. Za chvilku spadne asi gamepad ze stolu, protože jak mám zapojený gamepad i u této hry, jakoby v počítači, tak se normálně vibruje jak piča, to musíme vypnout. To musíme někde vypnout, jinak to bude totálně vhovné, vole. Controls, vibration, off. Ale já to hraju na klávesnici, proč to po mně chce? Video, resolution, blablabla. Oh shit. Tak, už by to mělo být lepší. Tak, je to větší pohodička. A já tady lítám jak zmrdí, dívejte se na to. Jak já můžu, jakoby... Jo, už to mám. Pojďme vymlátit. Tak, já jsem se bránil. Nevypadá to špatně, pamatuju si, že to bylo mnohem horší. Asi tady udělali nejspíše hodně vylepšení v té hře a už je to řečku promakanější a graficky to je rozhodně jedno z těch hezčích na RPG. Overseer, jo? Tak pojď, vole, Overseer, já tě vymrdám. Normálně tě vymrdám a rozbráčím. Pavoučí nohy pro všechny! Já se tady nějak... Jau. Pojď střílej. Grounded. Můžu střílet a já vole mi to hodí. Mě hodí zpátky. Pojď, ať tě rozkrájem. Moc pěkný. To jsme vymrdali. Stali jsme jeden ex. Jo, tak to už vidím. Vím, jak se dá lítat. A dostal jsem XP a level up. Když dáme K, tak to je to, co nás zajímá. A je tady nějaký skill tree. Můžeme si vybrat buď nějaké pasti, triky, anebo iconic powers, tak to třeba tričky. Sticky bomb, a to mě až tak úplně nezajímá. Co máme s pastí? Taser pool. To mě jako přitáhne ke mně, jo, ty lidi.
A co Iconic Power? Tam ještě vybrat nic nemůžu. No, tak tím pádem nám asi teda nic nezbývá. Než si dáme jednu tady z těchto dvou. A já si vyberu Sticky Bomb. Tak, už mám Sticky Bomb. Máme náš první spell. The subject has left the main corridors. Search the vessel. Tak, co tohle? To rozbít? Leď, Bell. Jak vidíte, tady v této hře se dá dělat spoustu věcí. Můžete prostě si kustomizovat i pohyb a prostě lítat a podobně a tak dále. Takže rozhodně to je zajímavý. Get ready. The ship is sending more security your way. Tak, já hodím Sticky Bomb. Prostě jsme tady vymlátili. Bam, bam. Máš to tam na kasičku dostal. Střílím. Dostávám celkem lepšuji. Boom. Rozkrájeno ven. Běžíme. Motion detected in the hallways. Krásně to rozkrájel. On ten první skill je takovej základní, ale nemůžu vyloženě říct, že by byl špatný. Get past patrols. There's a high security nexus up ahead. Podle toho můžete mít, and use the transport ty, podle mě tak je, že jako máte zbraň, tak podle toho máte ten strom na ty skilly. Dobrý AOEčka tady padají, ale to s těma bombičkama. Kam dolů mám letět až úplně, kurde? Až tady? Asi jo, i chaotický to trošičku ten pohyb. Ale jenom jemně. Tak jsem tu Ečko, blízko objektu, abych s nimi mohl využít interakci. Za to bude nejspíš tady tohleto. Podrž E. Oh, dat S. Sválnatej anus. Units move into position. All units move into position. Tak komu vole spravíme úsměv na ksichtu. Jdem s mrdům. Dělej, pojď Beo. Tady nějaký plechot, kde se nám to budou asi bouchat, že jo? Právě teda. Kombinácia. Brucho, solar, brucho. Už je po nich. Tady někdo? Zbyl někdo? Zbyl někdo, kdo by chtěl dostat přes držku. A já tady někoho vidím. Delivering shipment of Earth goods. Dostal do mě bombičku. Get ready. The ship is sending more security your way. Tak, jdu dobře nebo nejdu? No asi jo, vypadá, že jo, že jdu správným směrem. Letím. Tak ne, neletím, co to jsem si chtěl zalítat. These energy readings. Brainiac has a full invasion force stored on this ship. We have to destroy it. Musíme ho zničit. To je trošku jak ve Star Wars. Nepřipadá vám to jak ve Star Wars tady tohle? Válka klonů? Mně úplně jo teda.
One. Human activity detected nearby. Všechno tady bouchá, je to strašně chaotický, to se mi na tom, co to je. To se mi na tom moc nelíbí, na této hře, že prostě člověk nevidí, co se děje. Jako jasně vidím, že tady dostávám damage, že mě padá mana a APčka, já nevím co všechno. To je všechno pěkný na tom interfejsu, ale... Počkej, můžu to zabít nebo ne? Čemu ten štít sundat, že jo, určitě. Ono to stunuje. Teďka už to najdou, že čím můžu. Zajímavý. To můžu vzít. A... Au, já jsem to jebnul pod nohy, ty vole, to jsem kokot nebo co? Můžu mu dát? Nemůžu, že jo. Dělej, pojď. Co mám dělat, jak ho mám sundat? Brain jako hold, shift, to block. Jo, to je ono. Já jsem musel dát counter attack. Už jim dávám na kasu. Tak, tohle. Wow. Ty vole, zajímavý. Zajímavý věc, co tady dějou. Tak, to jsme měli. To hodně zajímavě řešený, ale že bych z toho byl nějak nadšen z této hry, to se říct teda úplně nedá. Boom. Performance impaired. Pojď ještě jednou dobře, takový zajímavý tutoriál, kde už asi učíme nějaké herní mechaniky, které mě přijde úplně stupidní, jenom to, abych držel levý pravý točítko a hodně animací člověk vůbec nepozná, co se děje, ale absolutně nevím, jako jaký útok používám já nebo on. Prostě klasická slátanina. Damage to this vessel continues to mount. Destroy the SKB immediately. Tomuhle to musím dát teda interu. Performance impaired. Můžu to rozmlátit. Damage sustained. Tak, pojď. Hotovo, vyřešeno. XP, nový level. Ha! Wow, co to je? Interrupts. Launches your target to air with melee attack. Area effect attack. Jo, to zní líp. A bude se to dělat nejspíš takhle. Jo, jakože pravým a levým. No, tak zkoušíme. Pojďme, nákrojeme všechny k sobě. Dávalo teda nějaký damage. Se tím nedá. Jau, jo, celkem tady dostám na kasu, ale to jste si všimli. Kolik mi tady dávají kluci na držku. Healing, bitch. Tady je ten healing řešený asi přes AOEčka, jednak z barelu, a kdybych byl healer, tak podle mě healovat třeba v dungeonu a podobně se tady bude, ne že byste naklikávali, ale prostě jak jste řekl třeba. Prostě na zem nějaký kolečko a oni k tomu musí ustát. A ti hodím tady bombičku. Na pičku. The ship's main gun is up ahead.
destroy it, and the ship's external defense network will go down. Then the League can get in and get you out of there. Boom. Haha, bombičky se mi líbí. Se mi moc líbí. Kolik je ty vole? Střílej, bro, střílej. Nice. Do not let the prisoner reach the prime weapon control room. Damage to the power couplings will destabilize the ship. Do not be foolish, human. Ship guardian, you cannot stop the conversion. You're in the Nexus. Destroy anything connecting the gun to the ship. Mám si všechno, co je spojené. Prostě s tou lodí. Okay, you're approaching the gun chamber. I have Superman standing by to teleport in the minute it's out of the shield's strong. Aha, tady je dokonce Superman, který mě má pomoct Prey. Tak to jsem zhrali. A to jsem když jsem hrál tady to myslím. Je tam přiletí, kdyby Superman. A kdybyste si vybrali jinou, tu já hraju za hodný, kdybyste hráli za vileny, což jsou zlí, tak tam není Superman, ale tam někdo jiný. Nevím kdo už teda. Stop the prisoner. Only one coupling remains. Not fail Brainiac. Your spike on the storm. Yow, kdo mi tady dává na čočku? Yes, the gun is falling. It's smashing into Brainiac's bottle below. You will submit. You will submit. I don't think so, bitch. Tak, ještě rozkrájíme borca. Jo, on má celkem, dává celkem čočku, tak hodíme mu tam. Vráním se. Jau, tady tomu bych měl nějak unikat. Vráním se si tomu nebo ne? Jo, ubránil. A, pěkný, tak už pojďte kolik. To rozumím. Nemám manu, vole. No mana, pičo. A když se máš ten šit. Ha. A vidíte, a pak tam je z něho kápě. Superman, kterou si můžu asi vzít. A už mám kápy. Už mám kápy. Boty, vole, toto. Trošičku jsem se vylepšil a Superman. Think again, Brainiac. You can't take out the both of us. We're not leaving until we shut this ship down. Permanently. Tak pojďme, vole, se Supermanem to dáme. Po mém boku. A líbí se mi tady ten design těch postaviček, to je moc pěkný. A celkově mám radši spíš ty standardní jenomočka, což to podpory a podobně, než třeba ten typ akčních novodobých MMO. Ale rozhodně to je zajímavý. Já tady teda čeho postřili. Smrdy! Budete furt přicházet do piče jak na běžící pásu, už je to staré, vole, všechno tady mrnám do jednoho.
almost there. Keep fighting. The network doesn't want to let me in. Strašný chaos. Nepřipadá vám to jako strašný chaos? Všude světla, všude čísla. Prostě úplně dlouhovně. Nevím nic. Co to skrytuje? Speak to Superman. No, tak mluv. Nice work. Brainiac wasn't counting on you breaking free and disabling his ship. Now use the teleporter and get yourself back to the city. We've got work to do. Použij teleporter, jdi zpátky do města. Yes, it's done. Superman will finish here. Use the teleporters to escape. Go! Bam! Teleport, vole. Čau, ahoj. Animace. Our every tactic failed. Brainiac came to Earth to destroy it. And he was winning. Then, a dying version of Earth's greatest villain brought us a weapon from the future, stolen from Brainiac himself. New heroes to withstand Brainiac. New villains to exploit the madness. I will train these heroes to fight the sick chaos of the Joker and the evils that face us all. Ah, Captain America! I am Batman, and the battle has only begun. Fanoušci DC komiksu, tak tato hra je určitě pro vás. Já sám si asi až tak úplně neužiju. Protože já mám radši spíš standardní MMOčka, ale věřím, že bych si na to zvykl, že bych si to třeba zahrál. No to bylo dnešní takový relaxační odpočinkový videjko na DC Universe Online, jak jste chtěli někdo z vás. A mně se vám líbilo, já už jsem ve městě a můžu začít questit. Jak vidíte, spousta lidí, spousta questů. Toto je PVPčko, tady ta ikonka tuším. Myslím teda. Takže uvidíme, znáš nějaký vidko na točím. O, bože, nemožná no, já než se udělám, tak to radši vypnu. Mějte se pěkně, Beo out.